Perfect, super. Ať nás tě ruši ten přeskok, jo? Ať nedrikuje to, ať nás skill. Upracuj si ho před tou řádkou, nemusí tam být rychle, jo? Teda, sorry, kavaleta nejdřív. Tak, jo, a před řádkou popracovat, tím, že jsou větší ty podmáky, bude to mít malinko kratší. Dá se popracovat na kavaletu. Pozor, ať nemá tolik hlavu uvnitř, víc vnějšího těže. Tak a tenhle rytmus ne, jo? To je akorát na pořádečku. Jo, furt takhle. Furt takhle. Jo, jo, tahle ta řádka. A tenhle rytmus ne, jo? Až do konce té řady, to je dobrý. Zase pěkně na pravý otěží, ať nemá tolik hlavu uvnitř. Dívej se. Ještě jednou, jo? Nevadí, ještě jednou. Z té levý ruky si klidně dám i levou ruku trošku od krku, jo? Tam mi přijde, že ho to trošku trápí.